Možná někteří z vás tuší, možná někteří z vás vůbec neví, kde se v tuto chvilku nacházím a proč se tady nacházím. A já vám to prozradím. Jsem na Střeleckém ostrově, což mnohým z vás už napoví i důvod, proč tady jsem. Právě tady totiž 1. května v roce 1890 byl úplně první máj v naší zemi. Od té doby uplynulo 130 let, ale hodnoty, pro které sem přišli tehdejší lidé, tehdejší demonstranti, ty vzýváme do dneška. Je pravda, že pro některé je 1. máj čas lásky, je 1. máj je políbení pod rozkvetlou třešní. Pro nás komunisty je trošku víc. Je to příležitost připomenout si, že i ten člověk, který se chce políbit pod rozkvetlou třešní, potřebuje žít v klidu, potřebuje žít v míru. Protože pokud ho ohrožuje válka, tak ten život s někým, koho máte rádi, ten určitě nepřijde. Pokud vidíte kolem sebe hlad, bídu, pokud kolem sebe vidíte lidi, kteří na jednu stranu mají spoustu peněz a spoustu bohatství a na druhou stranu na ulicích potkáváte žebráky, dokážete žít šťastně. A pokud se potkáváte s těmi, kteří po vás chtějí peníze, protože vybírají na děti, které jsou postižené a potřebují operaci či na školní obědy, protože na ně jejich rodiče nemají, umíte žít šťastně. Pokud chceme žít spokojeně na této zemi, potřebujeme žít v míru. Mít určité sociální jistoty, mít práci, ale také pracovat za podmínek, které nejsou ponižující. Za plat, který nám nestačí pouze na nájem, ale na další životní potřeby. Potřebujeme mít jistoty v mládí, ve středním věku i ve stáří. Abychom se nebáli budoucnosti, abychom se nebáli, že jednou zůstaneme na ulici, bez prostředků a sami. My komunisté říkáme, že je potřeba změnit tento režim, tento kapitalistický režim, který způsobuje to, o čem jsem mluvila. Války, vraždění a zabíjení za účelem zisku a moci a chudobu některých lidí. Proto chceme změnit režim, proto chceme socialismus. A proto se i dnes, 1. května, připojujeme k těm, kteří chtějí to samé. Pokrokovým lidem v různých zemích celého světa, celé planety. A já bych chtěla popřát vám, aby ten 1. máj 2020 byl krásný, přesto, co dnes prožíváme, přesto, že se nemůžeme vidět na ulicích, že se nemůžeme setkat na demonstracích a prvomájových oslavách. Užijte si krásně letošní 1. máj a mě dovolte na závěr pozdrav, čest práci.